Burian se snažil usměrnit ten míček mezi tři tyče, ale tomu nevyšlo, ale přece jen se ještě dostává k zakončení a nakonec ten vymýšlejí, jak dostat míček směrem na branku. Hodně prostoru na tuhle střelu z dálky a Burian. A další obrovská šance hostí, je to 0-3 ve vlastním oslabení, se prosazuje. Rychle přepnou na obranný mod, ale skvělá práce teď. Kun se tam dokázal uvolnit, ještě velká šance a domácí snižují na nepříjemné nahození, které dokázal tečovat. Lebeda si seběhl před branku, Klápa ho tam hledala, nakonec to je šance na druhé straně. Krásná akce. Střelení na zadní mantinel Hejda. Rychlá rána, která končí za zády Varádyho. Šance na rychlý break, Doležal. Doležal ve velké šanci a dává branku. A 3-1 Holebeda. Křížná přihrávka, Michal Klápa. Hosté dokázali. Ten míček dostal do bezpečí, ještě Klápa, velká šance a nakonec to je Šťovíček. Snažil se o rychlý ťuket ze Strachotou, ale hosté to přečetli a tady je Boček, který ze strany míří sám a nakonec trefil. Ti se teď nemůžou dostat do zakončení. Teď Klápa 2-1, velká šance pro Klápu, který dává v čase střelit branku a teď dokonce velká šance pro Ludvíka, který dává do prázdné branky v čase 57.